My jsme se rozhodli zúčastnit se Prah Masovíku s našima restauracemi, protože nám to přijde zajímavé zpestření pro zákazníka. Já mám velice rád sám osobně jako mořský plody, mušle, ústřice a myslím si, že to je vždycky dobrý. My v mnoha těch restauracích ty mušle minimálně jednou za rok máme, takže to pro nás je spíš takový, že se můžeme přidat k něčemu, co bude mít nějakou velikost. Mně to přijde i jako sympatická věc. Měli jsme možnost se podívat, že v Holandsku, jak tam začínají ty první výlovy, je to prostě hezký, má to hezkou atmosféru a strávníci se dneska rozdělují spíš na takový tradiční a na takový právě, který mají rádi ty věci jako inovativní, nějaký trendové věci, tak věřím tomu, že to u nás toho zákazníka má a bude mít ještě víc. Vaříme v restauracích nejen mušle, ale vaříme i mořský ryby, mořský plody. Já si myslím, že minimálně jednou za týden máme v každé restauraci mořskou rybu. V některých těch restauracích, které mají takový trošku jiný systém, že tam je jakoby denní nabídka, teplý bufet, studený bufet a takový jakoby sezónní à la carte, který se mění týdně, měsíčně nebo kvartálně, tak tam vlastně ta mořská ryba na tom jídelním lístku je dá se říct stále. Takže nemyslím si, že by to pro naše strávníky bylo něco nového, ale myslím si, že to bude nový v tom, že to je nějaká věc, která je vlastně po celé Praze, což je pěkný. Myslím si, že asi to bylo v Interkontinentálu, kde jsem se učil. A tam, jak byl přístup v zásadě ke všem surovinám, tak tam jsem měl poprvé možnost ochutnat jánem humra, určitý mořský ryby, ústřice si pamatuju třeba a myslím si, že asi tam i poprvé jsem měl možnost ochutnat mušle. Všeobecně inspiraci čerpáme, řekl bych, spíš takových jako tradičních jakoby postupů. My se snažíme hodně vařit ty věci jako tradičně, přebírat ty konzervativní postupy a vedle toho ty konzervativní postupy, dá se říct eskofierovský nebo takový jako základní, trošku přetvářet do toho současného světa a pak ta inspirace globálně je všude kolem vás. Myslím si, že Praha dneska je zajímavá gastronomicky, už tady je hodně jakoby inspirace. A pak samozřejmě, když člověk cestuje, tak to je studnice beze dna, ale myslím si, že pro kuchaře, který už je trošku vyzrálej, tak ta inspirace může být úplně z jiných oborů. Může to být z umění, může to být, já nevím, z automobilismu, může to být z běžného nějakého denního života. A to se prostě všechno dá přetransformovávat do receptů, takže to je, bych řekl, tak jako nekonečná věc. Zvu všechny Pražany na Prah Masovík, protože to bude super.